Hej, čau, já jsem McDamey, nechal jsem se přeplastikovat z DJ Simona a toto je DJ Simon, nechal se přeplastikovat z McDameyho. Takže my vám ukážeme svou novou písničku. Pan zajepeme prostě, je to fakt cool tahle písnička, jo, to jste v životě neslyšeli. To jste ještě nikdy nežrali, jo, abyste věděli. Takže jo, prosím tě, už to nech, jo. Drží boty, vole. Ne, dobrý, už se skončil, jdeme na čerep. Takže, naša písnička, může začít tady, pod hudbu. To je dobrý začátek, on to ještě nedal. Nespadla ti doušit. Jo, upadla mi. Daj Nino si náušnice. Ale tu by kalhotky. Je Simon nosí kalhotky. Že jo? Jo, kluci. Kluci, tam si dohromady, ne? Ne. Můžeme, hej, ne, stopni tohle video.